Tak velký nohy, ty máš tak to malý špičky. Takže prostě si představte, že máte holinky. Protože mám moc velký hráty. No, a pak to nevejdou, ty jo. Nejdi čemu ti to budeš Facebookem máš. Tak máš rukavičky své. Ale já to mám. Chudáček. Ty rukavice mám přednáhnutý. Jirka už je připraven odkopávat Já stačí Je to vidět. A nakonec to tady takový krásný šáteček, ale já jsem Můžeš si poslat, můžeš si ukázat. Ne. já to jako teď Zapostuj. To bude na třetí fotě. Ještě dýcháš, ještě dýcháš. Ještě neomýváš. Filipe, vyjde ti to? Jo. Pošleš mi to? Někdo na Facebook, že jo? Na Facebook ne, ale do cvičení. Tím mi to replikujou. No jo, není kus. To byl Martin Bránce. Víš to je? To můžeme vydávat za kohokoliv. Tak dobrý. Jak se nám Takže tady si myslím, že Ale jo, že se na silnička. Kolik ti dáte nějaký nekresy? To tak moc nemůže. Co?